jedna z mnoha situací, při osvobozování města se stala 26. dubna 1945. Tehdy se kolem přehrady přesouvala kolona německých tanků a obrněnců z hradu Veveří k Brnu. Ta byla napadena a zničena sovětskými kozáky 8. jezdecké gardové divize generálmajora Pavlova. Údajně bylo tehdy zničeno 14 německých obrněnců, jejich trosky zůstaly v příkopech podél silnice. Zbytky jednoho obrněnce byly dokonce vyzvednuty až v roce 2002 ze dna brněnské přehrady a dnes jej můžete vidět v muzeu opevnění v Králíkách. Úplné boží dopuštění. Běla nás upozorňuje na hromadu benzínem politých a spálených mrtvých těl. Oba Rusové jsou po zuby ozbrojení. Míří na Jirku samopaly a ptají se, jsou-li uvnitř Němci. Statné i obrovité postavy. Nezvyklé uniformy s kožešinovými čepicemi. Otupění, pohrdání životem. To je daň každodennímu nebezpečí. Zajatci se nebrali a pokud ano, obratem byli po výslechu zastřeleni. Od rána 27. dubna byly plánované přesuny sovětských jednotek. Ta armáda obnovila soustředěný tlak ve směru Řečkovice. Tento útok byl však odraděn. Stejně jako směr útoku Bystr Medlán. Kde mrtví koně, uniformy, auta a věci, u kterých není možné poznat, co to dřív bylo.
je takřka neponičen. Ve středu 2. května v Králově poli pořád neustává střelba, dopadají sem ještě granáty. Němci se mluví jen 6 kilometrů daleko. Neustále město ostřelují. Není bezpečné vycházet do zničeného města. Se změnit názor a utéct. Tím skončila jakákoliv organizovaná obrana a začal úprk německých jednotek na západ do amerického zajetí. 9. května 1945 tak prakticky došlo k pronásledování německých jednotek a k osvobození zbývajícího území Moravy a Čech od německé okupace. A jak den osvobození prožila paní Kubínová? Středa 9. května. Ráno nás probouzí strašlivá dělostřelba. Přichází k nám Jirka, že myslí, že Němci jsou zase v Brně. Dělostřelba neustává. Jsou slyšet kulomety v ulicích. Krátce se zdá, že jsme uprostřed bojiště. Také vidíme rakety vypouštěné do výše. Nastává úplně bubnová palba, že trnčí okna. Vybíháme na ulici, co se děje. Lidi jsou ale klidní. To jsou prý Rusové. Střílejí do vzduchu na oslavu konce války. Na oslavu míru. V naší ulici je už klid. Je konec války. Pane Bože. Mír. Konečně. Útok na Jižní Moravu, nazvaný jako Bratislavsko-Brněnská operace, byl zahájen 25. března 1945, kdy byla překročena řeka Hron a likvidován odpor Němců severně i jižně od Dunaje. Na sovětské straně bylo zhruba 359 tisíc vojáků, 7 860 děl a minometů, 365 tanků a samohybných děl a 637 letadel. Na straně německé zhruba 250 tisíc vojáků, včetně zbytků maďarské armády, 2150 děl a minometů, 120 tanků a samohybných děl a 150 letadel. Brno bylo velmi těžce postiženo jak předchozími leteckými nálety, tak poté přímými boji v ulicích města. Z 26 280 domů jich bylo zničeno nebo poškozeno 13 723. Prakticky každý druhý dům v Brně. Škody se odhadovaly na víc než 1,5 miliardy korun. Zápisky paní Kubínové vznikly v roce 2006 a končí těmito slovy. Dočetla jsem po 61 letech tu naši neuvěřitelnou historii ke konci války na Hradě Vedří. Byla jsem to já, Hana, která byla po příchodu ruské armády zahrabaná v koutku toho temného podvalu, abych unikla pozornosti ruských vojáků, abych následně prožívala strach a vyčerpání. Viděla jsem stovky mrtvých a raněných a prožila hrůzy, které mě pronásledovaly po celý zbytek života.